Vítám vás, milí příznivci CV fotoknihy, na krátkém instruktážním videu. Ukážeme si, jak pracovat kreativně s textem. I text může být kreativním prvkem ve vaší fotoknize a je několik způsobů, jak si ozdobné písmo vytvořit. Jedním z nich je barevný okraj písmen. A obdobně jako u fotografií tvoříme barevné rámečky, lze i písmo tímto způsobem vytvořit. Vložíme nové textové pole, do kterého napíšeme text. Text můžete upravovat pomocí všech těchto tlačítek. Můžete u písma měnit jeho velikost, můžete měnit jeho barevnost a můžete měnit i styl písma. Vybereme nějaké ozdobné písmo, třeba tento styl. Abychom mohli vytvořit barevný rámeček, je třeba aktivovat tuto ikonku v záložce úpravy textu a aktivujeme barevné okraje písmen. Vybereme barevnost okraje a vybereme jeho tloušťku. Čím větší font písma jsme použili, tím silnější obtažení si můžeme dovolit. A zvolíme změnit aktuálně vybraný text. Takto potom vypadá písmo s bílým okrajem. Další kreativní možnost, kterou můžeme použít, je stínování písma. Jsou to vlastně dvě stejná písma o stejné velikosti sesazeny k sobě tak, aby byl mezi nimi mírný posun a vlastně to tmavší písmo pak tvoří stín. Zase napíšeme nové textové pole. Zvolíme barevnost písma tak, aby se dobře hodilo do dané stránky. A vložíme ještě jedno textové pole, do kterého napíšeme stejně velký text. A nebo jednodušší možnost je daný text už přímo na té stránce skopírovat. Pomocí ikony kopírovat a pomocí ikony vložit pak máme dva stejně velké, naprosto totožné texty. U toho druhého vyměňte barevnost. Chcete-li stínovat, nejlépe za černou. A pak texty sesaďte k sobě tak, aby byl mezi nimi mírný odstup. Je to poměrně přesná záležitost, proto vám doporučuji použít lupu a zvětšit si obrázek co nejvíce, aby práce byla přesná. Chcete-li dosáhnout plastičnosti celého nápisu, tak u toho druhého textu zvolte kurzivu, to znamená písmo sklopené. A pak bude působit jakoby vržený stín do hloubky. Můžeme vyzkoušet i několika barevné nápisy. V tomto případě ale nedoporučuji používat písmo v kurzívě, protože by ten nadpis vypadal trošku chaoticky. A zase skopírujeme a vložíme ještě jeden stejný text. Texty obarvíme na různé varianty. A postupně ta písma budeme skládat na sebe zase s mírným odstupem, tak, aby jsme vytvořili barevnou kombinaci.
Je to zase velmi přesná práce, proto doporučuji pracovat v maximálním zvětšení. Pomocí těchto ikon můžete jednotlivé nápisy zasouvat nebo předsouvat vpřed a vytvářet tak různé barevné kombinace. Podobný efekt můžeme ještě vyzkoušet i s tím písmem s barevným okrajem, kdy vytvoříme ještě jednu možnost. Zase písmo skopírujeme a vložíme a změníme barevnost. A obtažení také. No a tyto vlastně čtyřbarevné kombinace pak zase můžeme s mírným odstupem složit na sebe a vytvoříme tak ještě plastičtější, zajímavou variaci. A rovněž můžete zkusit vyměnit roviny a dosáhnout tak jiný barevný efekt. Tak toto jsou dvě možnosti, jak využít různé kreace při tvorbě nadpisů. Věřím, že se vám tyto rady budou při tvorbě vašich fotoknih hodit. Více informací a nápadů pro vaše fotoknihy získáte při účasti na bezplatném živém online školení. Informace o termínech a přihlášení naleznete na našich webových stránkách.